Tak, Adame, takže zopakuj celý postup, jo, teďkom. Zkus se nezadrhnout, vy do toho nikdo nemluvte. Záchrana utonulého, no prostě topícího se potápí. Ano, ano. Takže vizuální kontrola, rukou před očima potápěče, pak do něj můžu ďobnout, jeho fyzickou silou trošku, nereaguje, zkontroluji manometr, poté zahájím správný uchop pod bradou a držím toho druhý stupeň. Záklon hlavy, jdu na potápěče, nebo za něj, beru inflatorovou hadici, dofoukávám, udržuji správný záklon pod potápěčem, abych uvolnil dýchací cesty kompletně a kontrolovaně stoupám nahoru připouštěním a opouštěním inflatorové hadice. Pomaličku nahoru, že ano. A dojdu na hladinu bezpečně, nejrychleji než bubliny. Jsme na hladině. Jakože trošku dofouklý, tak... Dobrý, stop, stačí. Kdo bude dál? Jirka? Pokračuje. Vystoupali jsme na hladinu, začnu mávat, potápěč v nouzi, začnu, dofouknu ho tak, aby plaval, vytahuju mu a sebe, nafukuju žaket nebo křídlo, vytahuju závaží jemu a sobě, poté sundávám jemu masku, sobě masku, sundávám jemu automatiku a octopus, sobě sundávám automatiku a octopus a kontroluji, jestli potápěč dýchá, nedýchá, jestli má puls nebo nemá puls a podle toho se rozhodnu. Ten puls dost těžko zjistíš, ale dýchání, jo? Dobře, dýchání. Podle toho se rozhodnu, co dál, jestliže potápěč dýchá, dopravím ho nějakým způsobem, nejbližším způsobem, prostě tlačením nebo taháním. No, když nedýchá, dobrý, stačí mi to, pokračuje Michal. Když nedýchá, takže každých 5 sekund budu provádět jeden vdech. Ano. Během toho, jak už budu plavat, budu postupně ostrovat, bo dělávat jeho výstroj, dozapínat. Samozřejmě každých těch 5 sekund jeden vdech. Když to bude díl jak 5 vteřin? Když to bude díl jak 5 vteřin, tak dáme 2 vdechy. Uh-huh. A pokud už se blížíme k břehu, samozřejmě po cestě ještě párkrát můžeme volat potápěč v nouzi. A když se budeme blížit k břehu, tonoucí bude vyslečen, tak začíná vyslekávat sebe, odstrojovat. Ano. Jak jsem už odstrojen, jsme k břehu. A rozhodnu se, že ho vytáhnu, tak dám 2 vdechy a vytáhnu ho na hladinu. A tam děláš co? Můžu taky zavolat zase rychlou pomoc, ano. Můžu někoho určit, jak třeba volá, rychlou nebo něco. A zase dávám 2 vdechy a začínám kapérko. Masáž srdce. Dobrý. Tak pojďte borci. Rescue všichni sem, tady na tu stranu, tady na kraj, pojďte všichni. Tak Adame, začni. Rychle. Už jsi blízko. Nehledej ho, zůstaň tam, ty se musíš fixovat. Na jedno místo. Tyďo. Tak a nafoukni ho. A nafoukni ho. Výborně. Drž ho, nesmíš ho pustit. Drž ho a uklidňuj ho. Go!
nedávej si tu automatiku z pusy. Nafoukni ho napřed. Nafoukni ho a vytahuj ho z vody, zachraňuj ho, tak. A až ho nafoukneš, musíš na něho první zavolat, až se vynoří. Počkej, až bude v panice. Já ti pomůžu. Už jsi blízko. Chytni ho a napukuj. A napukuj. Výborně, za nozi. Napoukni ho. Sebe. Jirko, první mluvíš. No, potápěj se. Vem mu tu masku. No tam někam ji hodil. Stačí. Uklidni ho. A jo. Nepotápij ho, musíš ho zvednout nahoru. Thank you.
Tak, pokračuj. Olova z nevyjazoval. Tak, počítej. A o pomoc volej. Pomoc! Mám tady potápěče. Nedýchá. Má ukousli půl lítka od žraloka, takže má zaškrcený přesně v místě, kde má mít zaškrcený. Neodpustil jsi, no? Odpustil jsem. Já to mám natočený. Pojďte, pojďte. Zahazuj to, my si to pozbíráme pak. Posloucháš? Poslouchám. A teď můžeš ho dofukovat, že ty se neutopíš, rozumíš? Tak a už si ho za ventil flašky rví, polož ho krásně, narovnej ho, když tak ho ještě dofoukneš jedno. Masky, automatiky, hodě dolů, to je jedno. Tak, posloucháš. Tak, zvedáš rukama, zapneš. Výborně. Davide taky, bacha, voláte o pomoc. Thank you.
Co to je s těma rukama? Jak to zase máš ty ruky?